Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska si budeme Pokémoní Moon Deluxe edici, což je nová hra na 3DS. Jdeme na to. Tak jo, tahle edice stojí kolem 1600 korun asi, můžete ji sehnat na různých e-shopech, jako je třeba JRC a tak dále. Podívejte se, jak je to s dostupností, nevím, jestli už není náhodou vyprodaná ani nebo něco takového, ale v téhle sběratelce by se měla nacházet hra ve Steelbooku, postavička Lunally, což je vlastně legendární Pokémon téhletý edice. V Sunu je to zase někdo jiný a v Moonu je Lunala, což je tenhle ten netopírek. A měla by tam být ještě, myslím, zápisník, samolepky a ještě něco. Podíváme se na to a asi jste četl jsem teď komentář, jaký je rozdíl oproti Sun verzi, v téhle verzi. Jakoby v čem je rozdíl oproti Moonu a Sunu. Jeden je hlavně v legendě Pokémona, protože tady je legenda tohle, což je asi ten jakoby nejvzácnější Pokémon, který můžete chytit prostě v téhle verzi hry. A u Sunu je to zase nějaký jiný a teďkonc ještě u Moonu je změna, že když to hraje, je to posunutý o 12 hodin ta hra. Takže když to hrajete ve dne, tak máte ve hře noc. Když to hrajete v noci, tak máte ve hře den. Takže pro mě je prostě tohle dělaný, protože já to spíš budu hrát v noci, a když si budu chtít chytit nějakého nočního Pokémona, tak si to zapnu prostě odpoledne nebo tak. Jdeme se dovnitř podívat. Tahle limitka je exkluzivní pro Česko, Polsko, Maďarsko a Slovensko, což je naprosto super. Takže máme docela šanci tohle získat. Jdeme se na to podívat, jsem hodně zvědavý. Zkusím to otevřít a jak pak to vypadá, kámo. Tak jo, my dáme první hru, což je takhle krásně zabalená hra. Nevím, jestli to zavostří třeba na to. Krásně velká krabička. Welcome to the world of Pokémon. A obsahuje to Nintendo 3DS software Pokémon Moon Steelbook Software Case. Takže tady v tom je Steelbook, na který se teda jdeme podívat, protože jsem zvědavý, jak vypadá. Nemám žádnou hru se Steelbookem na 3DS, takže je to docela zajímavé. Jo takhle, pozor. Tak to mě hodně překvapilo, hele. Máme tady klasickou hru. Klasicky prostě je zabalený nový Pokémoní Moon, který vyšly 23. teda, aby jsme si upřesnili, takže je to novinka. A k tomu je teda daný jenom Steelbook takhle, v kterým teda ta hra není, protože ta je v té klasické krabičce. Nevím, jestli to vidíte. Takhle to vypadá. A v té klasické krabičce je ta hra teda. Jdeme se podívat, co tam je, jestli jsou tam nějaký Nintendo bodíky nebo něco. Abych si to mohl aktivovat. Pak se podíváme na ten zbytek. Tak jo. Hra je kompatibilní i s Nintendem 2DS, takže můžete si zahrát i na 2DS, pokud máte. A jestli nevíte, tak 3DS se hraje přes cartridge, potřebujete cartridge k tomu, která tady samozřejmě, jinak bychom asi byli ničemu. Tak jsou tady nějaký bodíky nebo něco, je tady Sun and Moon, Pokémon TCG Sun and Moon Expansion Coming Soon, je tady Free Demos, že jsou a to je všechno, takže tady žádný bodíky nejsou. A tohle vypadá, že je nějaký plagát, kámo. Nebo spíš je to jenom takovej. To fakt? OK, to je demíčka, co jsou. Hundreds of games to download, to je reklama na Nintendo eShop, kde si můžete prakticky kupovat digitálně hry a žádný body tady nejsou, takže nic, žádný bodíčky v téhle edici, bo v téhle hře nejsou žádný body. OK, takže hru jsme si rozbalili, já to tam všecko vrátím do té krabičky, ať to mám všecko takhle pohromadě. Ze hry uvidíte gameplay určitě, to se nebojte. Uvidíte z mý Moon verze gameplay, takže na to se podíváme a pak si to přehodím teda do toho Steelbooku, protože tady je fakt pěkný. Tady je to taky jakoby, nevím, jestli to je vidět, jak se to leskne jenom ten a no tady je to prostě kovový a tady to je lesklý prostě, což je super, kámo. Tak jo, na další věc, což je postavička Lunally. A jedna figurína je tam, jsem zvědavý, jak vypadá, protože vůbec netuším, tam to musím zase rozbalit, protože já a ty vole, OK. To je gumový. Jo, tady je stojánek ještě. To nebudu otvírat, normálně to udělám prostě takhle. A takhle. Kam to voní jak starý hračky, když jsem si vždycky kupoval jako malej. To je boží. Tak. A takhle máme postavičku na tom. Nevím, jestli to vidíte. Moc pěkný, moc pěkná Lunalka. Zezadu je to jenom prostě normálně klasický. Dobrý, tu si vystavím potom.
Mám tady takový svůj kouteček nerdský, takže tak. Tohle je co? Taká krabička. Co je v té krabičce? Jdeme se na to podívat. Vůbec nevím tohle, ale. Tak přešloupet, co to je, prostě malinká krabička, kde je logo Pokémonů a něco v ní je. Co v ní je? Podíváme se. Placka. Že jo? Odznak. Odznáček ve tvaru Lunaly. Což je nice teda, pěkně kvalitní, ale odznak, ty vole. Ten je pěkný, keramický možná. Ne, to není keramika. Idiot. Jakoby asi si ho teda na triko jako dávat nebudu. Ale malinký, pěkný, takhle v té krabičce vypadá hezky. Takhle v té krabičce si ho nechám vystavený, ty vole. Tam je prostě takhle pěkně na černém. To je moc hezký tady to, jakoby. Takže to si tam nechám vystavený, to je super. To si dám vedle té postavičky. Nice. Tak jo, dostáváme se k další věci, což je samolepky. Pěkný samolepky tady máme tady Lunalu, máme tady další Pokémony, který bohužel si nepamatuju názvy a máme tady loga Pokémon Sun and Moon, nevím, jestli to je vidět nějak. Takhle můžete vidět, co tam všechno je za samolepky k tomu. Moc pěkný samolepičky. A poslední věc, což je tady asi ta největší, je, kámo, tady je pěkně udělané, to jsem nečekal ani. Nice. Což je notebook, kam si můžeme psát různé věci. Pokémon Sun and Moon zezadu, takhle ještě. A nevím, jestli to je zavostřený, nevím, jestli to nebere můj ksich nebo něco jiného. Je pěkný. Nečekal jsem až takhle kvalitní, jakoby, takže se na něj podíváme, jestli jakoby na těch stránkách je třeba logo hry nebo něco. Což by mohlo být zajímavý. Si myslím jako úplně. Já mám otvírání těch igelitových sáčků, prostě neběduju. Není to nic pro mě. Tak jo. A klasický deníček. Normální stránky, kam můžete psát. Nevidíme, ale je pěkný. Takže hlavně edice má prostě pěknou krabičku, kterou si taky nechám vystavit někde. Která je prostě fakt hezká ta krabička, mi se prostě líbí. A dostali jsme teda postavičku Lunaly, z který teď spad stránek. Dostali jsme Steelbook se hrou. Dostali jsme odznak, dostali jsme samolepky a dostali jsme notebooček, kam si můžeme zapisovat různé věci. Nevím, jestli notebook využiju, možná bych ho měl začít využívat, ale nevím, jestli s tímhletím Pokémonem. Takový zajímavý. Ale jo, je to dost dobrý, takže očekávejte z hry určitě gameplay, na to se těším, protože si to zapařím hned, tak to půjde. A nebo teď hned to jdu prostě zkusit. Napište mi schválně otázku, jaký je váš nejoblíbenější Pokémon. Můj nejoblíbenější je Magikarp. Asi. Nevím, jestli nějaký oblíbenější úplně jakoby existuje. Ale tenhle je docela týpek, ale nevím, jak se jmenuje. To je docela borec, no vypadá jako ta Twinkie, jako vypadá úplně totál, ne Twinkie, ta Pop-Tart, jak má ty ruce jako Pop-Tarty, to je super. No nic, já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video a uvidíme se u gameplay Pokémonů, který zkusím natočit aspoň o víkendu, nebo tak nějak. Jdu si teď skačit, je to od 7 let, takže jestli vám není 7, tak máte prostě smůlu a tuhle rád nebudu. Do té hry přidali ty vole ten Pokésnap, což je super úplně. To prostě vím, že brutálně lidi chtěli a teď to sem konečně přidali. Care for your Pokémon and help them grow. Adventure awaits in the Alola region. Jsou tam nový Pokémon, jaký zajímavý jsou. A uvidíte v gameplay. Já vám to všechno pak ukážu. Takže já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa a čus.